Dámy a pánové, dobrý den. My jsme se dostali do poloviny týdne. Dneska máme tři přednášky už z našeho přednáškového cyklu. A já jsem velice ráda, že naše pozvání přijala paní profesorka Zdenka Palková. Emeritní profesorka Filozofické fakulty Univerzity Karlovy. Tak jako pan docent Skarnicl učil ty studenty dnešní, které tam vidím v poslední řadě a jinde, tak nás, ty starší generace, učila všechny paní profesorka Palková. A vedle těch základů fonetiky a fonologie jsme měli vždycky moc rádi, když mluvila o divadle, protože dokázala velmi zajímavě, jako nikdo jiný, ukázat, jak vypadá ta řeč na jevišti, řeč z jeviště, jak zní název té dnešní přednášky, jakou má funkci v tom daném představení a tak dále. Dnes to bude ještě pokračovat jiným dalším tématem, které na to bude navázáno, ale to vám paní profesorka už řekne ve své přednášce. Ještě bych chtěla připomenout, možná trochu nostalgicky, že paní profesorka nás v těch 80. letech recitátory z Filozofické fakulty z Prahy doprovázela, to byla taková funkce doprovázejícího pedagoga, takže já její osobu mám se Šrankou Sobotkou velmi těsně spojenou. A jsem ráda, že ještě několikrát se paní profesorka se vrátila a přednášela a dnes tedy také. Takže předávám slovo a těším se. Pánové, dobrý den. Já mám dren, protože to, co jsem teď slyšela, si pamatuju jen částečně. Pamatuju si, že když jsem s vámi tady byla, že jsme našli čtyři místa. Naše dnešní tématem je řeč, abych přišla rovnou k věci, řeč, když začne vystupovat na divadle. A divadlo samo o sobě je fenomén zvláštní a je to v podstatě bytost dvojhlavá, jako dvouhlavá. Jeviště a hlediště. A pokud obě ty dvě hlavy tady nejsou živé a nejsou v dobrém spojení, to divadlo dobré není, anebo není vůbec. To je stará pravda, taková hodně okřepaná, ale v nedávné době jsme se mohli přesvědčit, že až velmi tvrdě platí. Já tady nevím to druhé téma, ale budu mluvit tedy, tohle tady říkám hlavně proto, že chci naznačit trochu přístup k věci, kterého pohled na věci, kterého tady vycházím, když budu říkat to, co budu říkat. Nemyslím si, že bych byla schopna vám říct nějaké novinky. Teď se musím podívat, kde jsme vlastně. Témata, o kterých tady budu mluvit, budu procházet, protože jsme začali pozdě a slyšela jsem také, že musíme ukončit poměrně čas. Budu procházet rychle a jenom někde se zdržím, pokud se mi podaří ušetřit čas, abych vám ukázala nějaké otázky. Hlavní vlastnosti a specifika jevištní mluvní situace. Dovedete si sami nejspíš představit. Za prvé je nutno připomenout, jsou to všechno věci. Já jsem, jak bylo řečeno, jsem v Ponechu, jako hradecká. Jsem taky bohemista, jako včera profesorka Rosmanová.
To znamená, že můj zájem tady je o divadlo, ale v pohledu jazyka, konkrétně v pohledu činnosti. A tohle se tady bude se snažit nějak skloubit a promítat proces. Od scénické dílo představuje strukturovaný celek. To je fakt, který se běžně uznává a pracuje se s ním. Ale není to tak dlouho, je to asi tak 50 let, co se to uznává všeobecně. Znamená to, že teprve jako celek všech těch složek působí jevištní inscenace, tím mám na mysli i hotové představení, konkrétní hotové představení, působí na divákům. Promiň, že jsem nechtěla udělat, ale chtěla jsem to mít trochu a lepší. Každá ta složka, která se v něm objeví, ovlivňuje dojem ze složek ostatní. Důležité přitom je, že ta strukturace je vytvářena záměrně a ještě důležitější, že představu záměrnosti toho celku, to se té strukturace, dělá nejenom ten, kdo ho vytváří, to znamená vůči tým a věci, což se dá předpokládat, ale také, že tuto záměrnost předpokládá divák, příjemce. To je taky známé, ale zapomíná se. Každá složka, které se, které se divák všiml, ta každá taková složka nějakým způsobem zapůsobí a to, ať chce ten představení tvoří, ať chce nebo ne. Pozorňuji, říkám, každá složka, které si divák povšiml. On si může povšimnout trochu jiných složek, než by si představovali tvůrčové, takže to prosím. Takže si něčeho nepovšimne a potom se to tak povšimnutí si se ještě teda v tom, o čem mluví, objeví. Druhý bod. Zase samozřejmá věc. Řečová složka jakožto jeden ze stavebních kamenů toho představení je nesená zvukovou podobou jazyka. Nic, co by vás překvapilo, samozřejmě. Zvlášť to většina. Tak to se mohou objevit části, kde to je jinak, ale většinou to je tak. A tahle ta zvuková složka, to už si zase mnohdy neuvědomí, ta jsem překvapená, že si to třeba někdy neuvědomí ani sami, má dvě vrstvy významů. Jedna vrstva významů je dána textem samotným, tím, jak je libretem v podstatě, tím, jak je napsáno drama. Text dramatu nebo je upraven, protože většinou se dělají úpravy těch konkrétních textů. To je jedna vrstva, o té vykazují a počítá si. Teď mluvím o hercích. Je tady ale ještě druhá vrstva významu, která plyne ze způsobu zvukové realizace. Dokonce tedy i herec má někdy představu, že když odříká text, je to jediná možnost a je všechno dáno. Ve skutečnosti zejména tak zvukový způsob realizace velmi dotváří ten základ, nebo ho modifikuje, nebo ho někdy obrací úplně s nohama. Je to v každém případě podstatná část toho, co spolu vytváří inscenaci jako jedinečný výklad. Tady bychom to mohli odbočit a bavit se o tom, a byly spory a budou spory asi vždycky, do jaké míry inscenace konkrétní má respektovat ten základní text, ten svůj slovně, ale jeho vyznění, do jaké míry má působit, ten směru, který působí drama, když se ho přečtete. V jaké míry je to závazné, to asi hlučí všelijak, anebo jakou míru volnosti byste připustili v
pro ty odchylky nebo pro ty modifikace, které vzniknou až v rámci toho představení. Ale nechle to stranou, co tady to postupně zůstává. Další bod, o kterém si myslím, že má smysl si ho připomenout. Jazyková komunikace na jevišti, to znamená to, co se na jevišti už jako v rámci té jazykové složky objeví slovem proneseno mezi stranami, má opět dvě stáže, nebo chcete-li dvě, dva aspekty. Jednak je tady řeč mezi postavami, která působí jako součást světa, který na jevišti vzniká. Většinou se nám hra, divadelní, jevištní inscenace snaží namluvit, tedy snaží vytvořit před námi fiktivní svět, který je uzavřený a jevištní. Tam se postaví lidi spolu informace, co neseme pro to, aby jedna osoba prožila druhé, aby se něco dozvěděla v tomto světě. Ale druhá vrstva, která je podstatnější nakonec, to je to, že řeč, která na jevišti zaznívá, je určena primárně divákovi. To znamená, že je adresována posluchači. A řečová složka potom představuje v rámci toho komplexního komunikátu dost podstatnou věc té informace. Když si představíme, srovnáme si komunikační situaci normální a komunikační situaci na jevišti, tak je tady velký rozdíl, já řeknu jenom dvě věci. Především jevištní reálný dialog se děje mezi konkrétními osobami, to znamená účastník je adresátem je vždycky účastník, adresátem nějakého projevu, nějakého sdělení je vždycky účastník té komunikace nebo většinou. Jsme v normální životě, ale to jsou tam rádi, že to je vždycky. Je vždycky, a ještě ta druhá věc, ten rozhovor a komunikace se děje na bázi společného kontextu partnerů. Ten kontext může být bohatší nebo chudší, ale je tady vždycky. Pokud jsou to lidé rozhovoru důvěrné nebo se dobře znají, tak víte, že ani moc mluvit nemyslejí, vědí předem, co se dobře, nebo předjímají to, co bude dělat. Pokud je to méně blízký vztah, stejně je znám oběma, za jakých okolností ten rozhovor probíhá. Na jevišti je to jiné. V jevištní mluvní situaci ten, komu je vlastně projekt určen, není skutečný adresa. Je mimo, je pozorovatel. A kontext toho rozhovoru se teprve v průběhu toho vytváří. Není znám sebe. A hodně záleží na tom, aby inscenace byla taková, že si ten kontext dotvořit můžeme a čím souvislejší je, tím lépe potom pro to, abychom pochopili myšlenky, které máme, které od nás mám vzbudit, které přijímáme korec. Odkud potom podstatné požadavky na kvalitu řeči na jevišti a na profesionalitu řeči herce. Více, já jsem si vybrala takové čtyři části a půjdu velice rychle tomuto dní. První, co jsem tady chtěla vyzdvihnout, vyzdvihuji to jako první, protože to já sama osobně, subjektivně, jako konzument divadla, ne jako spolupracovník při tvoření něče, ale jako prostý divák považuji za eminentně důležité a to je srozumitelné. Snaha o srozumitelnost vydělení. Řeč na jevišti, zdůvodňovat to snad mnoho nemusím, ale něco řeknu před. Řeč na jevišti poskytuje základní informace o tom,
o tématu, o tom, co se děje, a také komplex kontextu toho děje. Pokud nerozumíme, co bylo řečeno, tak nechci říct, že nevíme nic, protože tam je mnoho těch ostatních složek, které hledají doplní, ale víme podstatně méně, než bychom potřebovali. V souvislosti velmi se v tom vidět. Z toho potom plynou nezbytné požadavky na techniku řeči o tom mluvit za to. Druhý bod, který zase stojí za to zmínit, nazvala jsem to, já se tady ty termíny, to nejsou termíny stabilní, já se tady vymýšlím pojmenování, abych o tom mohla mluvit. Říkám tomu čitelnost situačního uplatnění řeči. Zvuková realizace každé řeči, to platí o životě jako o divadle, umožňuje rozpoznat záměr mluvčího. To znamená, pozor, dovoluje poznat, ne jenom rozumitelné, co mluvčí říká, ale také proč to říká, s jakým cílem. Může to být sdělení myšlenkového, fakticky myšlenkového obsahu, sdělení nějakých fakt. Když si vezmete antické drama, tak tam většinou na začátku vystoupí nějaká vedlejší postava, která řekne, co bylo a kdo je kdo a co bylo. Kam to bude smířit. To je jedna možnost, kterou může sledovat mluvčí. Ale jsou tady velmi často i jiné aspekty. Může to být, může člověk, herec, člověk, postava mluví, aby z toho byl vidět jeho duševní stav téma. Jestli je naštvaný, nebo se raduje, nebo vyjadřuje hněv. A není tak důležité, co říká, ale jakým způsobem to říká. Mluví se o pragmatickém obsahu. Ale může to být taky druh akce. Mluví postava, aby řeč nestála a aby nevznikla v tom prostředí, kde se zrovna nachází trapná situace. Nebo mluví proto, aby nemusela něco udělat. Nebo mluví proto, aby odvedla pozornost od něčeho jiného. Tyhle ty možnosti dovedete svý vymyslet rozhodně víc, než jsem tady řekla, ale je důležité pro hladký průběh nebo pro hladké pochopení obsahu toho představení, aby bylo jasné, v jakém rozpoložení nebo s jakým situačním uvozovká situačním uplatnění řeči, ten dialog by to mohlo probíhat. Zase dost značné nároky na herce. Mimochodem, tenhle aspekt, co jsem o něm teďka mluvila, je z těch všech, co tady recituji, aspekt, který herci nejlépe znají, respektive nejvíce jsou ochotně respektovat ten výstav. Další bod. Zřetel stylové výraznosti projevu. To je specifická záležitost, o které neříkám, že se málo ví, ale málo se o ní vyjadřuje explicitně, racionálně, když se představuje představení. Někdy méně, než bych člověk čekal. Stylová výraznost projevu může být různá. Můžete si navymýšlet více stupňů. Já jsem si tady vypsala takové tři situace, nejběžnější střední a kraje. Neutrální nepříznaková stylizace znamená, že určuje to, co je obsaženo v textu, a tomu se přizpůsobuje konkrétní projekt. Když je text takový, že by to mohlo být, že by to mělo být emocionální, je to trochu emocionální, když to má být bez emoce, méně emocionální. Prostě určující je text a způsob té výraznosti nestrhává na sebe pozornost. A je důležité, jako, že to není bráno jako destruktivní styl domů. A od toho můžete jít na obě strany. Ta jedna strana je celá zřejmá, nebo to je běžně zná.
známá, běžně pocitovaná, expresivní stylizace. Zvyšuje se výraznost všech charakteristik, které se říká rozhodnutí, tedy celá ta pragmatická rovina se posiluje, výraznější důrazy, výraznější intonační změny, výraznější změny rytmu a tempa. Prostě celý ten projekt je expresivně zavrátný. Víte, že v některých obdobích je móda takovýmto způsobem inscenovat představení, ať je to cokoliv, a v jiném období je móda takový způsob inscenace vůbec neprovozovat, to znamená od expresivity to ruce pryč. Je to nejběžnější, je, že to záleží na tvůrcích a dovedete si třeba představit, že režisér X, znáte jeho jméno a znáte jeho práci, že bude právě takové to inscenace připravovat režisér Y. Bývá to proměnlivé a důležité je také, že to bývá proměnlivé i v jednom představení. To je nejčastější případ, který já znám. A myslím, třeba já, moje praxe je to taková tak dlouhodobá, je to mám dívat divadlo, to znamená velká scéna i menší scéna. Většinou to bývá takové proměnlivé, ale důležité přitom je, aby ta proměnlivost byla funkční, to znamená, aby bylo jasné, proč je to kvůli tak a kvůli tak. Pokud to je náhodné a nemá to čitelnost, to znamená, pro diváka není jasné, proč nastává tak, nebo ona stála tady, proč se aplikuje zrovna to a nic jiného, tak z toho je představení mírně teda nedobré, abych neřekla zmatené, abych neřekla důlač. Na druhé straně té škály to je méně uvědomováno. Nechci říct, že méně znám, méně uvědomováno. Nazvala jsem si to programově utlumená stylizace. To je snaha, aby ta vrstva pragmatických informací byla upozorněna a aby do popředí vystoupila záměrně celé realizaci složka informace věcné, intelektuální. To je způsob, který je, až se to nezdá na první pohled, velmi obtížný pro realizaci. A měla jsem dvakrát za svou praxi zkušenost, že třeba režisér o to velmi stál a herci nebyli ochotní na to přistoupit. To znamená, neměli chuť se vzdát těch aspektů z roviny emocionálního pragmatického přístupu. Čtvrtý bod tady v téhleté skupině, nebo v tomhle tom tématu, tomu bylo trochu maličko zastavit víc, protože je stejně podstatný pro všechny ty ostatní. Říkám tomu požadavek profesionální mluvní báze. Tady je psáno profesionální a jednotné, to jednotné oddílu jedním slovem. Je třeba, aby té profesionální mluvní báze byli schopni všichni, nebo alespoň skoro všichni herci v jednom představení. Znáte možná situace, kdy je, nechci se dotýkat amatérů, ale prostě amatérů ve smyslu lidí, kteří neumí, amatéři mohou, myslím, to jsou amatéři, herci amatérského divadla mohou mě velmi dobře. Prostě herec, který je nevybaven řečově, mezi ostatními vyniká, nebo zase naopak. V takovém představení, kde nikdo nic moc neumí, jeden, který se tam objeví jako je tady nyní řečová, najednou je spíš na školu, než to je. To z příklady by mohly být známy. Něco podobného je nemůžete na divadlo pustit živé zvíře, když
přečte a vrátit všechno ostatní proti tomu zaniká. Říkalo se, že také nemůžete dítě dát přečet, ale to je první. Mluvní projev, když posloucháte mluvní projev řadce, tak obsahuje několik prstev. Kolega Skarnes velmi tady jistě něco řekl užitečného o individuálním charakteristice, kterou každý člověk v sobě sehlu o projekt, poznáte člověka po hlase, poznáte faxe, kterého znáte po hlase. To je jedna linie. Druhá linie je o té nebudu. Stejně tak nemluvím o tom, že je tady charakteristika, mluvní charakteristika role. Role vyžaduje určitý způsob řeči a někteří herci toto velmi proměněným způsobem realizují. Někteří jiní zůstávají u svého tembrového charakteru nebo rozsahu a řeší tu situaci většinou postavením. Ale ani o tom nevím. To, co nazývám profesionální mluvní bázi, je charakteristika řeči jakožto řeči herce, to znamená řeči profesionální. Je to komplex technických dovedností, které jsou nutné k tomu, aby byla ovládnuta, aby byl ovládnut jevištní prostor, aby herec na sobě řečově zvládl prostor, v kterém se to divadlo odehrává. A to prostor velký nebo prostor malý. Všechny prostory, to různé prostory mají různé nároky na to, jak se tam má mluvit. A není to tak, že v tom velkém prostoru se musela na to, se na to muselo dělat, když to v malém prostoru nikdo. No tak, objekty. Když máte velké národní divadlo a proti tomu bývá Kolovrat, což už neexistuje, malá scéna národního divadla pod střechou Kolovratu paláce, tak stejně se tam muselo dávat na mnoho věcí pozor a bylo nutno s ním zacházet. Je to způsob, technika, která posunuje řeč vzhledem k větší plasticitě slovního projevu. Všechno je tak vedeno, aby se dobře poslouchalo. Já nechci říct, aby to, že to má být hlasitější nebo nějaké, ale aby se to posluchači lépe, a když to bych řekla, lépe než poslouchalo, lépe vnímalo. A zároveň je to projekt, který umožňuje, nebo snaží se o to, aby byla pro posluchače snažší orientace v průběhu, to jsou informační záležitosti, v průběhu souvislého textu, aby vnímání složitější konstrukcí třeba bylo usnadněno. To je někdy pro posluchače. Znamená to dost dobře ovládat techniky všemu vzhledem. Velmi spolupit. Já tady jsem napsala několik věcí, které stejně o jejich důležitosti jsem přesvědčena také vzhledem k češtině. Technika výslovnosti v první řadě, nebo v první řadě, nezanedbatelný řadě. Čeština má ve své stavbě poměrně hodně souhlasek, a to hodně souhlasové skupiny. To, že nelikvidujeme souhlasové skupiny na jevišti, je podmínka pro to, abychom rozuměli občas. Ty souhlasové skupiny v češtině jsou na nejvíc, ne ve všech jazycích, v různých jazycích toto je různé, ale v češtině ta souhlasová skupina se může vyskytnout na začátku, v prostředku, na konci slova. Jsou skupiny, obtížné skupiny na rozhraní dvou stop. Pokud jedna hláska nejvíc spadne pod stůl, tak text najednou má jiný význam. A než si člověk publiku uvědomí, že ten význam nejspíš nebyl ten, který slyšel, tak už je mluvčí buky kde dál a ztrácí se kontext. Jestli řeknete po té osudné události, tak se pěkně
přesně to, co jsem měla na mysli. Od té nebo od té. A jestli řeknete od té osudné události, čekáte, že se řekne od té osudné události, bylo mnoho řečeno rovná. Jestli to je od té, tak čekáte jiný kontext. Od té události uplynulo už hodně času. Tato schopnost a spíš zvyk posluchače, že předbíhá, že na základě určitého místa textu usuzuje, jak to bude dál, je velmi podstatné pro porozumění složitým textům. A divadle to platí dvojnásobku dialogu nebo složitějších monologů. A v momentu, kdy tady se ztratí tato pomůcka, že si mohu domyslet, co bude dál, je to škoda. Škoda, že mateřský rytíř. Text je škoda, že je mateřský rytíř a to je mezi těmi dvěma hry, se velmi snadno, a to není souhlasková skupina, to je jenom hláska je. Ale můžete ztratit tu samou hlásku, samozřejmě. Jinak vznikají někdy krásná slova, jako nesnížení s vaším snovcem, snovec je hezké slovo, ale kdo to snovec? Zdám se, anebo zdám se. Nechci vědět, to budu si vymyslet a odposlouchat takový případ celou řádu. Mnou vybranému mlenci. Krom tedy výslovnosti, nebo vedle výslovnosti je velmi důležitá vlastnost, a já se nemůžu tak dlouho mluvit, protože utíká čas, vyrovnaný, ale toto řeknu, vyrovnaný rytmus řeči, vyrovnaný rytmus řeči, porušený, vyrovnaný rytmus řeči znamená, že když mluvčí mluví, nevynechává slabiky a nedělá to, co dělá angličtina, to má popisu práce, že mám vedle sebe dvouslabičné slovo a třeba tří nebo čtyřslabičné slovo, že se snažím, aby to čtyřslabičné bylo řečeno tak rychle, jako to bylo řečeno. To znamená, že se zkrátí. Občas za cenu zhuštění, nejčastěji za cenu polknutí nějaké té části a ten projekt je potom nemůžu se u toho zdržet dál, ale zdůraznuju, že toto je věc, která přichází do češtiny stále více a více i na jeviště. Slyšíte toto, je to důvod, proč třeba někdy nerozumíme z televizních hrách dialogům. A to zejména do těch týká pravdy, protože nevíte, kdo je to. Když vám říkají, jak to vlastně bylo, tak nevíte, že jste nerozuměli podstatná slova. A tohleto zrychlování, já tím říkám, že se mluví příspěkem před, to je věc, která je opravdu za posledních asi tak 15 let velice výrazně posílána. Běžné řeči české, myslím, teď nemohla, a dostává se i na dělat. Intonační struktura se textu, to už jsem trochu říkala, přeskakuji, abych se dostala ještě k jedné věci, tempo. Otázka tempa, překotného tempa, rychlého tempa, zejména ve složitější situaci divadla, je potřeba, aby tempo bylo uměrné tomu, co posluchač je schopen vnímat v tom daném čase. Předpokládám, a myslím, že se nemělím, že kolega zprávě, že se ovnímám, že při percepčních možnostech člověka zmínil nějak schopnost řeči mluvčího. Mluvit rychle, nebo tedy mluvit v určitém tempu, je větší než schopnost posluchače percipovat to, co bylo řečeno. Tady jsou tady diskrepanci. Pokud mluvčí nevymýšlí text, a to herec nevymýšlí, mimo zpravit, nemusí volit slova, nemusí vedat konstrukci, má tu osnovu dám, ví, co bylo, a to je dobře, a ví, co bude, to taky dobře. Takže může mluvit dlouhou sentenci na jeden dech, řekne docela bez zadění,
6, 7, 8 slov v jednom kuse. Velkým tempem. Může toto být rychlejší, než kolik posluchač, který latá po deku a v té konstrukci, kterou nezná předem, nebo kam směřuje, nestačí analyzovat. Takže tempo je další věc, které musí být člověk s profesionální mluvní bází a musí je zpětovat. Důležité je, že tenhle profesionální způsob řeči, o kterém mluvím, je nutno dodržet v každé mluvní situaci a při dodržení jakéhokoliv stylového požadavku jakéhokoliv stylové výraznosti, o kterou si žádá instanc. A v každé variantě situačního uplatnění řeči. To znamená, jestli chodí, sedí, stojí, dělá obrnáče, je potřeba, aby řeč zůstává na srozumitelné a percipovatelné úrovni každém typu textu. A tady je jedna velmi mylná představa, využívám tu formu tohoto kodeka, abych ji podtrhla několikrát. Mylná představa, že v textech na bázi nižšího stylu lze řeč ponechat bez jakékoliv péče. To je velmi rozšířená představa, to je přece taková čeština a má to být stylizováno jako taková ta nižší čeština, takže řeči se nemocnačí. To je přesně naopak. Pokud to má dopadnout ve jménu toho záměru, i třeba to je záměr, aby to byla nižší stylová rovina mluvčí, tak nároky na schopnosti mluvčí toto realizovat a nároky na režim to učinit, proto vhodné podmínky jsou ještě větší než to standardní. Já si dovolím tady teď vaši pozornost obrátit, protože bude taková reforma, ukázce, budou to dvě krátké ukázky z představení kytice, vnímána jednou výdavle. Scéna veliká, hraje se přes celé jeviště, to znamená, že se musí ovládat poměrně velký prostor. A že to výkladně velmi obsadilo nápadným způsobem. A postavy tady na začátku budou dvě postavy, potom v tom druhé ukázce jich bude asi šest. Přitom požadavek je, aby pojítkem toho byl Ebenov text, který je trochu někde krácen, ale jinak je to opravdu báseň, nebo jsou to báseň, toto bude ze Zlatého kolovratu. Tohle je první scéna přímo, abyste se do toho trochu dostali. A všechna řeč, co tam je, musí zůstat v tom verši. Tady bylo velmi obtížné mluvit přes to celé, když ty čtyři dámy vzadu, které symbolizovaly ruce, nohy, oči, poměly přes celou šířku a vlevo nahoře jeden mluvčí a návaznost těch replik, proto jsem tam nechala alespoň ten poslední úryvek, kde je třeba znát je obce jméno, kdo by ho hledal, nenajde ho, jinak přijde sám. Každou část tady říká jiný hlas a museli se rytmicky zformovat a museli navazovat přesně a tempo bylo rychle. Jo, bylo si tady v té francouzské mluvce, dá se si se vzorem provedení dnešní řeči. Všimli jste si možná, že když říká důležitá slova, obrátí se. Ono je fúzi na přední části rámky, kde je špatně rozumět.
národní divadla tohoto typu jsou vlastně opery, to znamená ten oblouk tam kryje. A tam si často hraje většina, tady chodí, dělal tady stařeček, nebo stařec kouzelný. A vůbec se to zvládá perfektně, a to tam ale i ta technická uvědomění si, že se na podstatné slovo, nebo na podstatnou část věty nastaví, tady vrátí. To jsou věci, které zkušení herci dělají samozřejmě a je byla jsem někdy překvapená, jak obtížně pro někomu možno vysvětlit méně zkušené herci. Takže já se musím vzdat dál. Už mnoho času nezbývá. Je to kapitolka, jo, tady. Já si myslím, že já mám ty ukážky, ale já jsem ta kvalita mizerná. To znamená, že neslyšíte. Nevím, jenom je časově ale ještě napřed musím něco říct. Ke vztahu už většina je ještě k jazykovému stylu textu. Tady jsme mluvili o stylizaci všelijak, ale jeden druh stylizace je obsažen v tom základu textu a řeč na jevišti se konkrétním výsledku dramatu nějakým způsobem, co potřebuje nebo měla brát úvahu. Já jsem tady napsala, je východiské český text. To znamená, že obě ty části, obě ty vrstvy musí běžet věci, kde vzájemně se odporučí schodě. A může to být výpovědět. Ale je nutné žádat, nebo je rozumné žádat, aby okamžik, kdy se připravuje inscenace, se bral ohled na to, jaká je řečová složka, jak je budována stylově, různý prostě pravdy. Řečová složka textu. Protože podoba textu předurčuje techniku většinu a podmíňuje také ten aspekt, ten fakt, který mu považuji za velice důležitý. Jednou takovým ostatním faktorem, který si každý snadno uvědomí a tedy na herci, když dostanou do věci text u toho přikazí do dne, je zrušené nároky vznikají ze složitosti textu, syntaxe složitá. Obtížně vyjádřená mezivětná návaznost složitá, konstrukce souvětí podstatného předu. To je to, co zvyšuje nutnost na to dát takovou pozornost. Ale nejde, když si člověk uvědomí, když herci toto ano, že je také nutno přidat ohledy technice řeči, jestliže je oslabená návaznost textu z hlediska silované informace. Zkrátkový text zejména dělal fragmentální výpověď, neurčitost v návaznosti řeči. Abych dlouho nemluvila, vypsala jsem si tady dva příklady. Na ten první, příklad, to znamená složitý text, to je úryvek Fausta, provedení na poslední instalace Národní divadla, to je překlad, který byl překlad Radka Malého pořízen, přímo po hřebiště na úryvku divadla. To, co je komplikované, je označeno žlutě. Když si to přečtete, když si proufnul vyslovit to jméno pro to, co bylo dosud zamčeno, nedopad dobře. Tady jsou dvě úskaly. Na začátku to kdo vždy musí být vysloveno tak, aby bylo pochopitelné, že to je kdokoliv, každý kdo, že to není kdy kdo. A důležitější ještě je, že když tu větu začnu, už musí být divákovi, tedy posluchači, jasné, že
poenta je na konci. Kdokoliv udělal to, co je v té obstrukce, špatně končí, tak nebo tak dělat. Ta druhá ukázka, druhá část té ukázky, druhé části, tam je rozpor mezi členěním verše, který je požadavý, protože to části ne v celém prostoru, ale v téhle části ano, a s členěním syntaktickým. Yes. Já jsem část té síly, která chce konat zlo, však síly se vše, co koná dobré stane. Tam pomůže důraz o pauze. Stejně tak v té druhé polovině. Ve vzniku zámi už je skryt, proto je předem každé dílo marné a nemělo to být. Je otázka, jak se realizují pauzy, které tam jsou, jdou delší a kratší výraznosti a mnohem. Ale možná, že bude pro vás nápadnější ten druhý případ, to je dialog od Harry s Patem, dvě postavy L a H. Oba muž je mladý chlapec, mladý muž, H je starý muž. Jejich vzájemný vztah je to soukromý dialog. Vztah jejich je ten, že L, osoba L, bych je kamarádem, který by přítelem série toho H. Ona to tam nedovolí, co to ona je třetí osoba, to se tam v tom kontextu vidí, tady jenom by to bylo všechny zlové. Ona je manželka toho H. Ona to tam je jménem té série. Ona to tam nedovolí. Co? Nedovolí tam, aby ti to vyžehlila. Tam nemůže žehlit, ještě by je zničila košel. Chtěl ses někdy odstěhovat? Tyhle rychle snou. Měl bys o tom uvažovat. Nevíš, o čem mluvíš, mladé? Ne, to nevím. Všude je něco. Jak dlouho tady bydlíš? Ani nevím. Toho tvýho kámoše ty stěj. No jo. A? Kamený klub, nic není jednoduchý, už přišel 8, že jo? Za týden ho pustil, co? Vám to šli, mohl bys to vzít přijet, mám za to. Setká se s ním? Neptal jsem se. A ty? Musel bych si vzít volno v práci. Vidíte, že každá ta postava dává dvě rozumě řečové, a ten nemá chuť na několika místech je to vidět, nemá chuť reagovat na to, co tam ten partner řekl. Chce odpočit nebo mluvit o něčem jiném, anebo si chce rozmyslet, jak na to odpovědět. A to jsou věci, které z toho jeviště, protože tam z něho není vidět než ten rozhovor, z toho jeviště musí herec udělat tak, aby se v tom posluchač díval. Druhá věc, nároky na úkolovou, kterou si odpovědět, přejít, aniž bych o tom udělal, nároky na úkolovou realizaci odměňuje použití forem v různých vrstech jazyka. Přitom je nutno brát úvahu, že řeč na jevišti není kopií z reálné mluvní situace vůbec stylizace. To znamená, že se vybírá, základem je výběr jazykových prostředků podle záměru. A velmi je úspěšné, jestliže jsou vstavěny ty prostředky do komplexu, protože to je nápadné. Přitom v každém období je to trochu jiné, co se platí v současné době, neplatilo před 50 lety, a za 10 let to zase nebude třeba platit, tak je to potom dnes. To, co tady říkám, je moje přesvědčení o současném stavu. Estetika jeviště v současné době neklade téměř žádná omezení na použití forem. Lze použít formy ze všech vrstev jazyka. Neříkám, že všechny, ale ze všech vrstev. Stav jevištní řeči písomného standardu, který se vždycky srovnává, je nepříjemný. Možná, že jste si všimli, že jsem se pečlivě vyhýbala, abych neříkala jevištní řeč, protože to je pojem, který by nás zavedl do historie poměrně dost daleko.
řeč na jevišti možná, nebo doufejme, může ovlivňovat jazykovou kulturu tím, že pěstuje citlivost publika vůči variabilitě formy. Už si skoro netroufám říct, že řeč na jevišti poskytuje pozitivní výchovní řečový vzor. To si rozeberte, jak chcete. V každém případě však asi pořád platí ještě aspoň trochu, že existence standardu jazyka poskytuje řeči na jevišti neutrální pozadí pro působení stylových variant. Další věc, o které snad můžeme předpokládat, že platí, je, že variabilita stylu jazykových textů se primárně otvírá a kontrasty forem ze tří okruhů. Jsou to tedy formy spisovné, nebo spisovného standardu, já forem spisovnice se to nadává, takže dávám tohle. Formy mimospisovných variant území, dialekty, místní, lokální nářeči. A formy mimospisovných variant, které budu označovat jako stylové, nevím, jak bych to jinak nazvala, píše diáky, obecná čeština, slangy a podobně. Přitom pro každou variantu, která se na jevišti použije, by mělo platit, že je to forma vhodná pro jevištní prostor, který právě něco obuzuje, to obuzuje. A posluchači tuto formu interpretují, alespoň s nějakou mírou vzájemné schody. Protože pokud ta schoda tady není, a když se předpokládá, že použití určité stylové vrstvy dokáže sdělit cosi a publikum to cítí po každé, tedy lidé v publiku to cítí především každý jinak, tak ten záměr selže. Vy jste tady včera docela jistě o variabilitě, stylové variantě, variabilitě textů z různých vrstev jazyka slyšeli hodně. Pan profesorka Hochmannová je odbornice na slovo zlatá a ví o tom dávno. Já bych si tady dovolila určité nebo vyjádřit přesvědčení, že tady pro jevišti platí určité omezení. Protože dva argumenty. Řeč z jeviště je vnímána sluchem a v nezastavitelném čase. Zase připomeňte si, co vám nejspíš říká Skanic. A už jsem se o tom tady zmínila. Kapacita průchodu krátkodobou paměti, pochopení souvislého textu. Když to přichází přes sluchové vnímání, je omezeno v čase a prostě přes určitou rychlost nejde. Samozřejmě lze všechno vycvičit. Kdybychom tady měli publiku lidi nevidomé, kteří jsou zvyklí na to pouštět si texty poměrně rychle, jako když přečtete noviny, takže nečtete řádku pořád celou stránku, tak ti, kteří jsou na to odkázáni, jsou zvyklí nějak rychlejší, to vidím. Ale to je nácvik celou životu, takže teď toto nemáme. To je jedna věc, která omezuje možnosti různých variant použití na jevišti. A druhá věc je, že řečová vrstva, řečová složka jako součást toho komplexu, toho celkového celistvého komunika, většinou zabírá jenom část pozornosti diváka. Divák se poslouchá a spucuje uši, aby si rozuměl, co se říká, ale na druhé straně se dívá, co herec postava dělá, co dělají ostatní postavy na jevišti, působí na diváka světlo, působí hudba, pokud je tam, nebo zvuky jiné. Prostě ta pozornost je rozptýlená. Je známá, když máte na jevišti třeba 4-5 osob a jedna vede monolog. A ten monolog je důležitý. A do toho monologu má vstoupit
jednou větou, ale podstatnou větou osoba, která je nikde na kraji, tak je výhodné, když ta osoba nejdřív udělá úkrok, nebo prostě udělá nějaký pohyb, aby na sebe přitáhla pozornost a potom je nadě, že to divák nepřesahne. To nemůže. Takže to jsou potom věci z tohoto typu. V každém případě je potřeba, aby rozdíly a kontrasty, které jsou používány v jevištní stylizaci i z těch různých vrstev jazyka, byly dostatečně výrazné, aby se tam byly schopni prosadit. Jsou dvě takové linie, kde se dá předpokládat, že to výrazně dostuje. Stylizace na základě rozdílu pro mě morfologických forem. To znamená výběr variant flexibilně na velkého oboma oběma tady. Tyhle ty věci jsou nákladně vynikají právě na základě toho neutrálního kontextu, který člověk zná jakoby i ze školy, anebo z řeči přece jenom samé řeči, je to častější. Dostatečná variabilita v rozumě hlásek je přesně kučí, takže když děláte stylizaci Elizy Bulitové, tak máte na začátku problém, protože se musí nějakým způsobem nahradit. A většina tam používá slovy, čeština nemá té možnosti. Většinou se to udělá praští, ale to nemůže to udělat v inscenaci celé. Další taková poměrně charakteristicky využitelná, charakterizačně využitelná oblast je použití prostředku lexika. Ale tam mám zkušenost, že to, se nejlépe uplatní, nejvíce jako výrazně vynikající lidí, nebo slyšíte v tomto případě, jsou kraje toho spektra, to znamená vulgarizmy na straně jedné a na druhé straně hodně výrazně knižní. Přitom platí, ale řeknu to ještě potom asi vidět, že použití forem z různých vrstev jazyka se liší nároky na zvukovou realizaci. Pokud jsme ve spisovném standardu, je to pro praxi herce nejjednodušší, protože se opírá o zřetelnou dikci a o to velmi výrazné frázování, které v tom základě může použít a celkem se s tím vyrovnat. Teď mluvím o dobrých hercích. Tady mám takovou odbočku jednoho času, já bych to měla spíš vynechat, ale nehodovám, abych to řekla. Řeč na jevišti je to řeč písovná celé kusu třeba. Je přijímána jako normální projev, normální vyjadřovací prostředek, monologu i dialog. Nepůsobí neživě. To říkám proto, že to je diskusní téma, že to je jiného názoru a setkáváme se velmi často s představou, že to tak není. Prostě spisovná řeč není normální. Takže na jevišti má zkušenost je, že je. Samozřejmě očekáváme ve textech psaných veršem a tradičně inscenovaném třeba klasickém dramatu. Ale i texty, které jsou založeny na obsahu, takové zkušení projektování vykonání. Text na bázi nářečí je hodnocen většinou virtuální. Berou se tato prvky nářečí jako příznakové a proti tomu potom soustavnost toho ostatního buď písodné nebo formy nebo kolokviální. Je to hodnoceno virtuálně z hlediska techniky řeči je žádoucí, aby se dala dali herci záležet na výslovnosti tak, aby ty prvky, které jsou tam v dialektu, byly slyšeny, naslechnuty správně, při opakování se fixovaly a potom už se s nimi mohli založit, nakládat, nebo vyhodovat.
Nejobtížnější je zacházení s texty, které obsahují substandardní výstěhy. Proto, že právě řeč je v nich obtížněji srozumitelná, kromě jiného kvůli tomu, že se tam velmi zvyšuje náhodnost použitých forem. Jeden slovy, jeden tvar použije jedné podobě, druhé podobě není předepsáno. Nikdo nepoužívá oboma vždycky, někdy řekne oboma, někdy řekne oběma. Protože na jevišti to prostě proměnilo, takže se nedá předpokládat. A stejně tak prediktabilita vývoje textu, o které jsem před chvilkou mluvila, klesá. Je zvýšená potom, jsou zvýšené nároky na realizaci jak výslovnosti, tak dokázání pro vědeckou výšku. Máme-li texty s použitím vrstev, z různých vrstev, tedy jazyka, tak to není vypovádání jako vrstevní, ale většinou si představujeme škálu, kde na jedné straně jsou výrazně, je projev, tedy výrazně kultivovaný, na druhé straně až poklesly styl standardní vrstvy. Já jsem tady napsala, že s tím králu můžete si vymyslet vrstev více, můžete obrát. To, co já chci teď ještě říct, je stylizace, tam, kde se využívá tady tohle charakteristik, a tak, když chceme posuzovat texty, tenhle ten text vám ukážu, to je jeden z těch, které řečově stylizují substandard a hodně. Je to pár takových, která potřebuje vstoupila na jevišti, to znamená, jsou výrazy, které jsou mimo kultivovaného projevu, to jsou tady jenom ty koncovky. Ale je to první vstup té skupiny na jeviště, a řečově jsou charakterizováni jako příslušníci určité generace a určitého přístupu k věci, které jsou sociální, které kulturní zařazení. A potom oni jednají tedy do smyslu tady toho, co se tam říká. Nějaké tam bylo velmi dáno, jak se to studovalo, že je řada mluví, lenže když se na to podíváte, Herzl udělal univerzitní potíží. Aby je říkali tak, aby to bylo v těchto místech textu právě přirozeno. Když oni sami, ve svém soukromí jsem přesvědčená, že to používat umě. Pro účinek toho textu je důležité potom použití množství mimo přísobných forem a zároveň jejich vymyšlení textu. A to, co tady chci říct, a už je to poslední poučení s nimi to tak nazvat, je, že porovnávat musíme tři druhy textu, ne? Nebo tři varianty textu, ne? Dva způsobné, ne? Máme formy řeči neutrální, které nemají, neexistují varianty. To znamená, jinak se ta forma, když se to slovo použije, se jiné přispěla. I potom na těch příkladech budou nezavádění. Pak jsou formy příznakové, ty mají formy dvě, nebo ty mají dvě varianty, a nebo nebudouce. A jsou realizovány ve shodě se standardem, ty budou vzorené a žlutě budou označeny, jako to bylo na té krásce formy, které jsou realizovány mimo standarda. Když si srovnáte formy některých kusy, dialogu a monologu některých her, tak uvidíte zajímavé rozdíly. Tohle to je hra pseudo klasická, vítejte v Péba, která je hodně psána ze standardu. Tady celý tento dialog, u mě dost napjantý, je
buď neutrální, nebo všechny formy. Má dost form příznakových, ale všechny jsou řešeny nezískávání. Tenhle ten text je zajímavější ještě tím, a druhá polovina, kterou ukážu dnes za chvíličku, pokračuje, on se tady vyšlo, to je noční sezóna, která velmi pracovala s různými variantami textu, postavení byly každá trochu z tohoto hlediska. A tady vidíte, že poměrně dlouhá pasáž dialogická je složena pouze a údajně z nepříznakových form. Tam prostě nešlo o to, jestli spisovně nebo nespisovně se tam něco projeví. Ty formy jsou neutrální. A když to pokračuje dál, tak to je na pokračování toho dialogu, to je dohromady v jednom celku, tak jsou tam dvě formy, které jsou příznakové, ta první byla realizována ve shodě se standardem, ta druhá, já jsem byla přísná, tak jsem považovala ne za jedem, za už mimo standard, protože to na forma byla nezajdeme. Tak. Tady potom dál vidíte, jak vypadá text, tady byla rovnaná věc, to by bylo poměrně velmi krásný. Na tom jevišti byla to stará dáma Lily a herec s návštěvou tam, John, Orlovič a Trajsová opět, té dvojici. Na začátku, té Lily se objevují dvě formy, příznakové nespisovné podobě. A když to potom dál přejde, byla poetická rodina. Tak ten dělal, tam se vytvoří celá poetická situace. Tak ona potom přechází do té standardní podobě. Tady bych potom mohla ukazovat řadu textů, které jsou různě hustě žlíké, to znamená, je tam více a více třeba, to jsem tak seřenila, těch forem, musím vzkávat. Já, když bych řekla na závěr tady tenhle ten můj kapitol, to, že mnohospisovná realizace, to je můj názor a má zkušenost. Když se objeví v textu divadla na jevišti, přece jen jeviště je dost specifická situace, velmi hustě formy za sebou a soustavně dlouhá pasáž, tak většinou nepůsobí úplně jako věrohodný dialog, třeba, nebo věrohodný monolog, vzniká stereotyp mezi těmi postavami, vzniká dojem, že to je umělé, že to je schválně tak, aby to nebylo standardní nebo korektní. Vzniká dojem, že se zamítá do toho, se překlápě, že to dělá. Takže podle toho, odkud jste to hodnotu, to bude to další lokální. Výhodnější pro divadlo je vždycky střídání způsobných a nespůsobných forem, buď mezi mluvčími na správných místech nebo v projevu jednoho mluvčí. Já si dovolím jeden zkrát, který já mám velice ráda. Je to Jack ve hře Na cestě duchů. To byla hra, která byla většinově v mnoho nestandardních míst tam bylo. A Jack tam má dlouhou pasáž, každá z těch postav, tomu, který říká, má dlouhou pasáž o takovou rekapitulaci životního příběhu a ten konec jemu tam použil větu. Člověk nevydrží být hodnej a být trend je snazší. Já jsem měla velice ráda, že si pan Alois Švehlík, který je rány schopný mluvčí, nedal zvít od režie toho snazší. Tak, a teď jsou dvě možnosti. Já tady mám ukázky, ale bojím se, že nemáte čas. Krom toho mám, že potřebují ještě 5 minut na otázky, které chci klást já. Takže možná, že to udělám tak, že teď položím ty otázky velice stručně a pak se vrátím k otázce.
kterou mohu spustit, aby se rozhodnete, jestli budete chtít nebo nebudete chtít protože ty otázky chci položit, já je nezodpovím, ale chci je položit, abyste sami zauvažovali, jak byste odpověděli. Já doufám, já předpokládám, já si myslím, že jsou to otázky aktuální z hlediska dnešní jevištní praxe na straně jedné a z hlediska stavu mluvené češtiny na straně druhé. Byl tady požadavek srozumitelnosti textu. Otázka je oprávněný předpoklad, který já bych osobně používal, protože já nevím, ale to je můj návrh. Je oprávněný předpoklad, že divák požaduje srozumitelnost slova, které z nich jeviště. A to i třeba za cenu toho, že se přizpůsobí nutném případě chování složek ostatků. To znamená, že režisér řekne, nemůžeš pokleknout a říkat takto krásně do země monolog, protože by to nebylo slyšet. Čili to je, říkala jsem tady, pan Němec sám dělal automaticky některé věci ve prostředí. Požaduje toto ještě divák, máme kolem sebe tolik nesrozumitelných řečí. To je, prosím, není ironická ta otázka. Já otázku pravdu naprosto vážím, protože člověk přijímá dost to, na co je zvyklý. A čím víc bude návyk na jenom poloviční informace, která plyne v dialogu a s monologu lidí, tím víc bude tady ta otázka bezpředná. Druhá otázka. Je tady předpoklad, že volba řečových forem by měla nějak odpovídat stylizaci. A tak, což je tak, že základem pro pochopení nějakých těch stylizačních variant je relativní protiklad forem z různých vrstev, to znamená spisovných především jako základu proti nějakým těm formám odměnům. Otázka zní, tato dichotomie, kontrast spisovné podoby jazyka a mimo spisovných vrstev, tento kontrast je v současné době, za současného stavu jazyka a kultury mluvených projevů. Mluvím o mluvených projevů, ne obsahu. Je dostatečně tento kontrast stabilní a dostatečně vnímavý tento projev. Zase to není otázka, kterou bych brala asi. Pocit standardu nebo té podoby standardu lidé generacemi přibývajícími vlastně mají pořád na jedny, ale nevím, to je něco první názor. Nevím, ale je to otázka relevantní. A třetí otázka, to je úplně hodinu. Na současném jevišti se stále častěji používají technické podpory řeči. To znamená, mluví se mikrofonem, používají se forty a tyhle řeči. Nikoli nejde teď o zpěv, nejde o muzikální, normální klasické představy. Otázka zní, jak těm možnostem technickým, které jsou stále lepší a lepší, byly, když se před 15 lety tak to vypadalo, za 5 let to bylo 10 minut, nejde, nejspíš. Jak k tomu máme přistupovat, respektive jak se na to má člověk dívat, nebo jak se na to chce tedy dívat. Má to být pomocný prostředek, to znamená náhleda, za to, co by dnes dříve musel nyní, alespoň tedy měla umět, tedy podpora, náhrada za a nebo nový specifický aspekt té formy, to znamená, že se ustoupí představit, že živé divadlo má nechávat řeč výpovědce.
momentu, kdy tam máte mikrofon, tak už to nemá herec, on velmi často neslyší, co říká. Tedy ne, především neslyší, jak to zní, protože na to má vliv ten, kdo se zesiluje tady tyhle ty věci. Takže to jsou moje tři otázky pro vaše přemýšlení. A teďka vám mohu poděkovat. Thank you.